kreativní hru na kytaru, ale složil všichni svoje písničky. Elvis jenom zpíval. Elvis byl hezoun, ale Chuck Berry hudebník. A všichni potom rockeři, Rolling Stones, Beatles, kdo ještě, no, Eric Clapton, všichni říkají, Chuck Berry byl její Mojžiš, její Platon, prostě, a mě taky. My vám zahrajeme skladbu, který ukáže jeho krásný poetický hollow. Jmenuje se No Particular Place to Go. A vypráví, jak on jede v automobil. Samozřejmě každý rok no, musí mít automobil. A jede s holkou, se baby, jako s miláčkou. A chce, neví kam jde, ale ví, že chce někdo zastavit a jako jít na procházku. A když zastaví a chce jít na procházku, nemůže odepnout její bezpečnostní pás. A celou ostatka skladba je, jak on je frustrovaný, že ten bezpečnostní pásek nefunguje. Tak. Od teorie k praxi. Jo. Running around in my automobile, my baby beside me at the wheel. I don't want to kiss at the turn of a mile, my curiosity running wild. Cruising and playing the radio with no particular place to go. Riding around in my automobile, I was anxious to tell her the way I feel. So I leaned her coffee and sincere, and she whispered softly in my ear, cuddly more and bright, with no particular place. Safety belt that wouldn't budge. Wasn't I playing the radio with no particular place?